Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo Senátu, vážený pane předsedo vlády, vážení členové vlády, milé dámy, milí pánové, já vám velmi děkuji za pozvání na váš sněm, na tuto jeho část a je mi ctí vás přivítat na území Olomouckého kraje a také krajského města Olomouce. Mým milým úkolem je vedle přivítání vám popřát všechno dobré a odkráčet, což se samozřejmě všechno stane, ale ještě než tak učiním, tak bych chtěl s dovolením nabídnout jedno krajské téma, které je zcela jistě také tématem vaším. Vývoj krajů v České republice není rovnoměrný, což není žádný velký div, je to asi standardní záležitost a stát a vláda se na tento nerovnoměrný vývoj snaží reagovat. Například definicí různých regionů, které jsou jakkoliv znevýhodněné a potom případnou specifickou pomocí těmto regionům. A tak zde máme něco, čemu říkáme strukturálně znevýhodněné regiony neboli regiony transformace. A vedle toho máme další skupinu regionů, kterým se říká hospodářsky a sociálně ohrožené regiony. Oba dva tyto typy regionů jsou vlastně znevýhodněny odchodem průmyslu. V tom prvním případě, v té první skupině, je to zejména těžební průmysl, hlubinné i povrchové doly a do této skupiny patří tři kraje v České republice, Moravskoslezský, Ústecký a Karlovarský. V té druhé skupině jde potom o odchod lehkého průmyslu a je to větší skupina těch krajů. Bohužel pro Olomoucký kraj těmto krajům znevýhodněným, respektive regionům, vévodí Olomoucký kraj. Existují na to data, která teda samozřejmě jsme nevytvářeli my, ale jsou oficiální, která říkají, že 2/3 regionů Olomouckého kraje patří do této skupiny hospodářsky a sociálně ohrožených regionů. A nyní k té pomoci. K té první skupině, to znamená, bavíme se o té těžbě, o těch dolech, byl vyjednán podpůrný nebo operační program, kterému se říká Spravedlivá transformace, který byl naplněn pro programovací období 2021 až 2027 částkou 42 miliard korun. To jsou peníze, na které si potom šáhnou podnikatelé v těchto krajích a které mohou čerpat. Je to výborná pomoc, výborná podpora, chvála Pánu Bohu za to. Vedle toho je ta druhá skupina, těch hospodářsky a sociálně ohrožených regionů, kde bylo v úvaze, že by se vytvořil podobný program, který se měl naplnit částkou 300 milionů korun pro všechny ty ostatní, to znamená, máme tady 42 miliard pro 3 versus 300 milionů pro ostatní. Podle mých informací se zatím tato věc nenaplňuje. Čili jedná se o jakousi nerovnoměrnou podporu těchto regionů. Myslím si, že je to škoda a že by si vlastně i kraje, jako je Olomoucký, nějakou podporu podnikání v tomto smyslu zasloužili. Ono to má totiž potom dopad konkrétně na Olomoucký kraj tak, že pokud nám odešel v posledních 25 letech lehký průmysl z těch okrajových částí, zejména to znamená sever, Šumpersko, Jesenicko, ale také západ, tak se potom vlastně tam samozřejmě v těchto regionech nebo v těchto oblastech umenšují služby, odcházejí, to znamená odchod dalších podnikatelů, skomírá nám tam školství, další služby a v neposlední řadě se tyto regiony potom vylidňují, což je samozřejmě velký problém, se kterým se potýkáme a hodláme mu čelit. Olomoucký kraj samozřejmě to nenechává jen tak, máme velkou snahu tento trend zvrátit a nějak mu čelit. My tady máme poměrně silné zemědělství, chvála Pánu Bohu za to a samozřejmě, že tohleto zemědělství ale nám ten úbytek lehkého průmyslu nezabezpečí nebo nevyrovná. Máme tady významně dobrý turistický ruch, protože tady máme nejenom jeseníky a výborné jeseníky a krásnou Hanou a úžasné město Olomouc, ale máme tady také významné lázeňství. Nevím, kdo z vás ví, že třeba z hlediska
hlediska počtu lázeňských míst je Olomoucký kraj na prvním místě v celé republice. To znamená, že tady podpora této oblasti je na nás a taky provádíme. Máme tady tři vysoké školy, včetně druhé nejstarší univerzity v České republice, Univerzity Palackého, takže také spolupráce s těmito institucemi je pro nás významná a v neposlední řadě restartujeme naše krajské inovační centrum Olomouckého kraje, které podporuje podnikání, zejména začínající podnikatele, startupy. Máme tady také excelentní výzkum, který dále také budeme podporovat. Přesto všechno bychom velmi, velmi potřebovali, aby se nám tady aspoň část toho lehkého průmyslu do našeho regionu vrátila. A já bych byl velmi rád, kdyby nejenom vláda, ale i instituce, jako je vaše hospodářská komora, toto naše snažení vnímala a v případě potřeby podpořila. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám příjemně strávený pobyt v Olomouckém kraji. Děkuji. Děkuji hejtmanu panu Josefu Suchánkovi a poprosím také...